Hledáte byt na Dukle? Líbí se vám její staronové kouzlo klidného sídliště anebo ulice plné stromů? A jak by se vám líbilo bydlet v tomto upraveném domě, kde je klid a okolo spousta místa na parkování? Nabízím vám velmi elegantně zařízený byt, včetně veškerého nábytku, který zde vidíte. Navíc je k bytu připravena půda na odkup za pouhých 50 000 korun. Takže až bude třeba, kdykoliv si můžete své bydlení rozšířit. Dům je na to dokonale připraven. Samotný byt byl před několika lety kompletně zrekonstruován. A díky tomu zde z původních 2+1 vznikl pohodlný třípokojový byt. Přivítá vás chodba s imitací dlažby, najdete zde plovoucí podlahy, praktické posuvné dveře, plastová okna i nové radiátory. A jistě vás potěší i opravdu prostorná koupelna s možností přímého větrání. Tento obývací pokoj je kompletně vybaven nábytkem. A všimněte si, jak vkusně je laděn do černobílých odstínů. Také ložnice je kompletně zařízená, včetně úložných prostor. Třetí pokoj zatím čeká na své využití. A pojďme do kuchyně. Najdete zde vše, co potřebujete. Indukci, troubu, novou myčku i velkou lednici. Je zde dostatek úložného prostoru a její lehce venkovský styl doplňuje příjemná podlaha a umělé trámoví. Tento byt je doplněn třemi sklepy o celkové ploše 15 metrů čtverečních. A pokud potřebujete balkon, je vám plně k dispozici tento v mezipatře. Báječné bydlení, že? Abych nezapomněla, dům je po rekonstrukci, vstupní dveře jsou na čip a ve sklepě je k dispozici velká pračka, mandl a sušárna. Co říci na závěr? Prostě zavolejte a přijďte se podívat, kde můžete bydlet.